Tak bohužel to nevyšlo. Šance jsme měli a jak říkám, nevyšlo to, ale hodíme to za hlavu a připravíme se na další zápas. Myslím, že náš hokej jsme začali hrát až v nějaký části třetí třetiny, že ty dvě třetiny, takřka 50 minut byly takový prostě, nevím jak bych to vyjádřil. Nebylo to náš tým, nebyl to naše hra, kterou jsme se prezentovali, třeba zápas v Hradci a zápasy všechny doma. A nedařilo se nám přecházet střední pásmo, zbytečně jsme si to komplikovali a to byla voda na litvínovský mlýn. Přestože ta první třetina, nakonec tam se to otočili a vypadalo to nadějně, ale nenavázali jste na to. Máte pravdu, pak ještě ve druhé třetině jsme tam měli nějaké šance, ty jsme neproměnili, naopak nás podržel výborný Romča zase, že tam Litvínov měl možná víc vyložených šancí, kdy tam před koncem měl Lukáš sám na bránu. Nedaří se nám dávat teďka tolik branek, ale nechceme hrát na to, že dáme 6 gólů a 5 jich dostaneme, chceme hrát prostě na to, že dáme 1 a vyhrajeme 1-0. To se nám teďka nedaří. Udělali jsme tam nějaké chyby, z toho se poučíme, ale jak říkám, se soustředíme na další zápas. Co proběhlo po zápase v kabině, co jste si řekli? Jak jsem říkal, hodíme to za hlavu a jdeme do dalších zápasů.